Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Vítejte u zpráv z regionu na televizi FilmPro. V první reportáži se podíváme na předávání ocenění mladým sportovcům. Diskutovalo se o úpravách domažlického předměstí v Klatovech. V kulturním domě proběhl country bál. Divadelníci z Plánice odehráli představení v zaplněném klatovském divadle. Záchranné složky měly i minulý víkend na Pilno. Konalo se krajské finále talentované mládeže v karate. Na špičácké sjezdovce se jezdilo přes Louži. Od středy v magazínu vás pozvu k rozhovoru s Lídou Rakušanovou. Ta léta pracovala v rádiu Svobodná Evropa a nyní na pozvání Hi-Fi klubu navštívila Klatovy. Jako Film týdne jsme si pro vás připravili sestřih z oslav 80 let základní školy na Čachrově. Po skončení parkourové ukázky si šlo základy tohoto sportu také vyzkoušet. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Toto rádio v Mnichově existovalo od roku 1951 a první vysílání, které spustili 1. května roku 51, tak bylo právě do Československa. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Herec Radek Kuchař bude hostem v limuzíně, no tak evidentně se leco změnilo od filmu Perníková věž. Tak 50 kg navíc, kámo. Ve filmu z archivu zazpomínáme na historik Vltava Rally před 10 lety. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.